No, já bych řekla, já mám svůj sen. Je to něco trošku podobného, jako řekl Martin Luther King, ale samozřejmě to nemá takový velký rozsah a dosah. Nicméně jeden z těch snů, který mám já, a možná, že ještě spousta dalších lidí, to byl ten, ve kterém zrovna se nacházíme, toto centrum. Dalším ze snů, které jsem měla, bylo, aby vznikla konference s africkou tématikou a aby právě Jihlavská zoologická zahrada byla tím místem, kde se to uskuteční. Ten sen se také podařil. Malá africká konference skutečně už po 8. je na světě a doufám, že ještě dlouho bude. A když jsem navštívila festival Doteky Afriky, tak mě velmi oslovil jednak samozřejmě téma, které je mně či naší zahradě velmi blízké, jednak samotný název, který je velmi takový vtipný a myslím, že vypovídající. A když poté ještě pan Svatoš projevil zájem, že by se obě dvě akce mohly propojit, tak jsem měla pocit, že to je taky jeden z těch splněných snů nebo tužeb.